Dobrý den, všichni obchodníci a investoři. Já vás vítám u dalšího videa z dílny portálu fxtrade.cz. Já se jmenuji Martin Klaus, budu vás dnešním videem provázet a dnes se podíváme na tři zajímavé akcie, které v posledních dnech a týdnech velmi výrazně rostou. Konkrétně se podíváme na akcie společnosti Palantir, která vytváří své současné nejvyšší cenové úrovně, což znamená takzvané all time high. Dále se podíváme na akcie společnosti Warner Bros., která po velmi dlouhém cenovém propadu konečně ožila. Konečně její akcie začínají růst, takže se tam podíváme i na nějakou tu cenovou predikci. No a dnešní video zakončíme pohledem na akcie společnosti Tesla, které velmi agresivně rostou, a to samozřejmě díky Elonu Muskovi a jeho současné kampani, která pomohla možná i k vítězství Donalda Trumpa v prezidentských volbách. To by bylo z úvodu všechno, pojďme se již přesunout do platformy TradingView, ať se na tyto akcie můžeme podívat. My se již nyní díváme na akcie společnosti Tesla, které jak vidíme, tak po amerických volbách velmi výrazně oslabily. Nicméně tyto akcie začínají teprve měnit svůj dlouhodobý sentiment. Protože jak se můžeme podívat, tak od roku 2021 se akcie Tesla obchodovaly pod hodnotou klesající trendové čáry, což znamená v downtrendu. A až v letošním roce tak došlo k odrazu, došlo k posílení akcí a k velmi významnému cenovému růstu. Během toho cenového růstu tak akcie Tesla respektovaly hodnotu této rostoucí trendové čáry, nicméně v současné době už se od ní poměrně vzdálily, což znamená případný retest už nemusí být tak validní, ten retest nemusí být tak silný, nicméně stále je to trendová čára, stále se jedná o nějaký ten dynamický support, takže potřeba je mít v rámci toho technického náhledu na tyto akcie, je mít zkrátka v patrnosti. Během toho svého výletu akcie Tesla tak prorazily několik zásadních rezistencí. Ty rezistence nebyly ani tak tvořeny volume profilem, což znamená nějakou tržní konsolidací, prorážení cenových maxim, jako to vidíme v tomto případě, vidíme to zde. Což znamená, z těchto cenových maxim se staly supporty, no a jeden z těch supportů, těch v současné době o něco vzdálenějších, tak se nachází na hodnotě $180 za akci. Je to samozřejmě i hra na gapu, je tady o něco více těch konfluencí, proto to zmiňuji, je to poměrně zajímavý support. Tím nejbližším supportem v současné době tak je toto proražené cenové maximum, které se nachází okolo hodnoty $300 za akci. V okamžiku, kdyby tyto akcie oslabily ze současných swingových maxim, což se právě teď děje, vidíme trošku vyprchání toho té euforie, toho nákupního momenta, které vzniklo právě po amerických volbách, tak tady můžeme třeba vidět nějaký ten pullback, retest tohoto proraženého maxima, no a třeba i pokračování toho tržního sentimentu, protože jak jistě víte, tak Elon Musk by měl mít součástí administrativy právě nového prezidenta Donalda Trumpa, což znamená nejspíše investoři budou o něco více bombardováni právě fundamentálními stimuly ze strany Muska a to by mohlo pomoct i těm akciím společnosti Tesla. V okamžiku, kdyby ta euforie byla, řekněme, více negativní, nepotvrdily by se tady ty růstové predikce, což znamená, došlo by k zamítnutí těchto vyšších hodnot, tak akcie, které by se dostaly pod hodnotu těch $240, což je, řekněme, dno té nákupní euforie, o které už jsme se bavili, takže kdyby akcie klesly pod tuto hodnotu, myslím si, že by velmi rychle mohly propadnout celou touto tržní strukturou, kde opět není žádný support, vidíme tady pouze nějaká swingová dna. Takže ta jízda směrem dolů by mohla být rychlá, poměrně agresivní. Je otázkou, jestli se tento scénář bude realizovat, v současné době se bez pochyby nacházíme v uptrendu, možná tady budeme mít nějaké korekce, korekční pohyby směrem do longu. A spíše to v současné době na akcích Tesla vypadá tak, že bychom se možná do konce roku a možná začátkem příštího roku mohli dočkat testu těchto swingových maxim okolo hodnoty $400 za akci. To by bylo z akcí společnosti Tesla všechno, pojďme se posunout dál a podíváme se na akcie, které vytvářejí svá cenová historická maxima, a to jsou akcie Palantiru. Nyní se již díváme na akcie společnosti Palantir, na kterých ta technická analýza je o něco jednodušší, než jsme se dívali před chvilkou právě na akcích společnosti Tesla. Akcie Palantir rostou, v současné době se obchodují na svých cenových maximech okolo $60 za akci.
S tím, že nejbližší support se nachází na hodnotě $45 za akci a jedná se pouze o tuto malinkatou technickou korekci. Je tady konfluence, samozřejmě je tady hrana nákupního gapu a v budoucnosti, kdyby ten trh třeba tady vytvořil swingové maximum, tak jde použít jako další jako konfluenční faktor, například Fibonacci retracement, který by mohl zde mít nějaké ty svoje korekční úrovně. Další support v okamžiku, kdyby byl tento prolomen, tak už bychom se museli bavit o tom, že akcie Palantiru jsou v poklesu, nicméně další support se nachází na hodnotě $32 za akci. I z této úrovně by se mohlo jednat sice o výraznější korekci, zhruba někam k 50% toho swingového nákupního pohybu, nicméně i z tohoto menšího supportu by se trh mohl odrážet směrem do svého růstu. Co je zajímavé právě na těchto akcích, tak je tvorba vyšších minimálních hodnot, což je takový technický ukazatel, který velmi často predikuje to, že by do trhu mohl vstoupit nějaký zajímavý fundament, nějaký nákupní impuls. Zkrátka tento pattern predikuje možnost budoucího cenového růstu. Na akcích Palantiru je to pěkně vidět a v podstatě pomalu zvyšuje ty své minimální hodnoty. No a tady ta rally, tady ten raketový nákupní pohyb, tak už je vlastně důsledkem toho postupného zvyšování oblasti hodnoty právě na ty vyšší cenové úrovně. Jak můžeme nyní na měsíčním grafu akcí Palantir pozorovat, tak se jedná o velmi mladé akcie, což samozřejmě souvisí s tím růstem kapitalizace a růstem ceny těchto akcí. Nicméně pojďme se nyní pobavit o nějaké predikci o cenových cílech, které tyto zajímavě rostoucí akcie mohou v nadcházejících týdnech a měsících, spíše teda těch měsících, dosáhnout. Já pro tyto predikce používám velmi jednoduchý nástroj, je to klasický Fibonacci retracement, který natahuji na cenové maximum konsolidačního pohybu a natahuji ho až po low toho samého konsolidačního pohybu, což znamená tady z ceny $45 až po to dno někde okolo $7, 6,50. No a tento technický nástroj, ten Fibonacci retracement nebo projekce, pokud chcete, tak nám vykreslil první rezistenci, což znamená první cenu, na které by mělo dojít k další konsolidaci toho trhu a ta se nachází na hodnotě $70 za akci. Vzhledem k této nákupní měsíční svíčce, tak je dost pravděpodobné, že ty akcie dosáhnou na hodnotu těch $70 a v tomto okamžiku samozřejmě neznamená to, že se tam začne hned shortovat například, ale může to být taková pomůcka pro obchodníky a investory, kde si mohou vybírat třeba částečné profity. Samozřejmě ideální scénář by byl takový, kdyby ty akcie na $70 začaly konsolidovat, investoři by si vybrali zisky, zároveň by dostali například možnost se dostat do trhu nějakou strategií postupného dokupování, budování těch dlouhých pozic, no a potom by samozřejmě investor chtěl vidět další růst, který by podle toho Fibonacciho retracementu měl jít až někam ke $110 za akci. Co se týče nějakého časového horizontu, kdyby akcie mohly tyto cenové úrovně atakovat, tak to se velmi těžko predikuje, dá se to odvodit například z měsíční svíce, která je poměrně volatilní, takže když vezmeme například tuto průměrnou měsíční svíci, tak teoreticky do jednoho až do dvou měsíců by ty akcie mohly atakovat tu první rezistenci na $70, no a poté je otázka samozřejmě, jak se bude společnosti dařit, jaký bude v trhu fundament, jak pojede makroekonomika a další záležitosti. Co se týče akcí Palantir, určitě je to rozjetý vlak, který vypadá zajímavě. Nejbližší rezistence je ještě před ním, takže mají kam tyto akcie růst. No a my se nyní již pojďme podívat na akcie společnosti Warner Bros., které velmi agresivně rostou. My se nyní již díváme na akcie společnosti Warner Bros., které to vypadá, že se po dlouhé době vzpamatovávají a začínají růst. Ten, jak se chvilku ukážeme, tak ten cenový propad byl skutečně obrovský. Nicméně na cenovém grafu tak vidíme poměrně zajímavé signály, které mohou právě hovořit ve prospěch akcí a k tomu, že na tomto trhu vznikl zajímavý fundament, pozitivní sentiment a tyto signály si nyní ukážeme. Prvním takovým signálem tak bylo vymizení, řekněme, prodejců z trhu, což se dá interpretovat právě pomocí této konsolidace, která vznikla úplně na tom swingovém minimum. Vidíme tady i úplná cenová dna, která se na akcích Warner Bros. Vykreslila. No a celá tato konsolidace tak je samozřejmě reprezentována tímto poměrně výrazným volumovým profilem.
Tou první signalizací, že na těchto akcích může docházet k takovému osvěžení a ke změně toho dlouhodobého sentimentu, tak je samozřejmě proražení této klesající trendové čáry, této dynamické rezistence. No a tou druhou pozitivní zprávou pro všechny investoři, kteří mají kapitál právě vložen do těchto akcí, tak je proražen těchto dlouhodobých cenových maxim, což znamená, ten trh opustil oblast této dlouhodobější konsolidace. No a jak vidíme, tak další týdenní svíčka vytváří nová maxima, což znamená, v trhu je nákupní momentum a akcie Warner Bros. Posouvají svoji oblast hodnoty na vyšší a vyšší cenové úrovně. V současné době tak se akcie nacházejí v takovém pásmu, kde není úplně žádná zásadní rezistence. To v podstatě vidíme jak tady na tom cenovém grafu, na jeho price action, tak to můžeme pozorovat i na grafu volume profile, kde vidíme, že tady není žádná zásadní rezistence, která by trhu mohla bránit, což je dobrá zpráva. Určitě budeme muset počítat s nějakou prodejní korekcí, která může nastat, řekněme, záhy v následujících třeba týdnech nebo dnech, kdy ten trh může udělat takzvaný pullback, což znamená, otestuje právě hodnotu proražených cenových maxim, no a poté může pokračovat směrem do růstu. Pokud by na těchto akcích měl převládat právě ten pozitivní a růstový sentiment, tak tou nejbližší rezistenci může být tato cenová úroveň okolo 12,5 dolarů za akci. Jedná se o proražená tato cenová maxima. Nicméně, když se podíváme i na ty vyšší úrovně, tak vidíme, že tady není žádné moc velké množství rezistencí, spíše se jedná o cenová maxima. No a jak jsme si ukázali právě na akcích Tesla, na kterých jsme dnešní video startovali, tak trh může tato proražená maxima následně využít jako supporty na takové ty menší pullbacky, které vlastně pomáhají tomu trhu v tom dlouhodobějším cenovém růstu. Co se týče takového potenciálu akcí Warner Bros., tak ten je skutečně obrovský, jak už jsem avizoval v úvodu, tak vlastně ty akcie mají obrovský prostor, kam se vracet, protože ten výprodej byl opravdu velký. Když se podíváme třeba zde na ceně v okolo 30 dolarů za akci, tak tady máme opět výrazný swingový maximum. Zde by byla nějaká rezistence na 23 dolarech za akci. No a úplně nejvyšší bod, na kterém se tyto akcie obchodovaly za tu nejvyšší hodnotu, tak ta se nachází až zde, téměř na 79 dolarech za akci. To znamená, ten potenciál akcí Warner Bros. Je skutečně velký. No a uvidíme, jakým způsobem se bude situace dál vyvíjet. Nyní to vypadá velmi pozitivně. Akcie nám rostou. No a uvidíme, jakým způsobem budou prorážet na ty vyšší cenové úrovně. To by bylo z dnešního videa všechno, já vám moc děkuji za pozornost, pokud se vám video líbilo, dejte like, odebírejte určitě kanál fx3.cz, no a já se budu těšit opět příště u dalšího videa, na shledanou.